Takže čaute lidi, mé jméno je Vitoskeletán15 a tohle je mé první video. Budu natáčet asi, pokud budete chtít, abych natáčel, tak budu natáčet především Minecraft, pak možná i další hry. Určitě bych chtěl natočit Mafii 1, pokud byste chtěli a pokud bych teda natáčel. A možná i jiné hry. Takže tohle by bylo tak nějak rychlé info, kdybyste chtěli, abych já natáčel, tak co bych třeba natáčel. Určitě by to byl Minecraft, ten by byl asi jako jeden z hlavních. Že máme si singleplayer a vytvoříme si nový svět. Tady to smažen, to budeme takový zkoušení, jestli to všechno funguje. Tak, vytvoříme si nový svět a dáme si třeba, co si dáme? Jo, dáme si YouTube, ježiš, co jsem to napsal. Já mám zapnutý kapsel. Jsem to napsal, no, dobrý. Dám do option, dáme nějaký C, tak třeba tak. Ne, no, necháme tam. Dan a vytvoříme si nový svět. Doufám, že všechny zvuky už jsou normální. Pokud tam tentokrát už nebudou slyšet, tak bohužel to bude bez zvuku, když tak já bych to do příštího dílu upravil. Jsme v džungli. A je docela nízký strom, takže ho vytěžíme. Nic tam není slyšet, takže bych to mohl zesílit. Já teď nevím, jestli ve sluchátkách nemám potichu. Mě není slyšet, takže nevím. Takže tak se omlouvám. Pokud nic nebude slyšet, mám to nějaký divný, jsem to nějak teď pokazal, jsem to tam nějak přázoval. A necháme to na takových 4. Natížíme dřevo, omlouvám se fakt, pokud to je bez zvuku, tak sám fakt hrozně omlouvám, když tak do příštího dílu bych to opravil, nějak se s tím pohrál. Takže tady dotížíme dřevo. Tak. Dobrý. A je možný, že jsem za chvíli ty zvuky zapnul, jako se mi to jednou taky stalo, jsem hrál Sunburn Island, mám co se tak jmenuje. A zvuky jsem začátku taky neměl, to pak najednou načetlo. Takže je možný, že to za chvíli načtem, tady ten strom bychom mohli dát dolů, co říkáte. To asi trvá dlouho, co než vytěžím asi takhle. No, a to kašlu. Jau. To bylo, no ani moc ne. Ale už jo. No, takže jdeme dál. Tak. Je to ještě nezralé, já hlavně moji kokoa beansy jsou docela jako k ničemu, když jsou takhle lehko sehnatelný. Vidím squida. Je opět k ničemu. To je všude džungle. Chtěli docela z džungle pryč, ale tam je kráva. Ale pavouk. Protože tam je podzemí je pavouk. Takže asi vytvořím workbench. Tak. To jungle vypadá jak normální dřevo. Pomalu fakt jo. A vytvoříme si krumpáč. Tak. A to zatím všechno. Dám si zpátky k sobě crafting table. Tak. Jdeme dál. Tak, teď přeskákáme po stromech, tady asi bude horší. Jít dolů, co? Mám to risknout, mám tam skočit. Risknu to. Ty vado. Jo, tak to bylo těsný. Takže jsme tady, jsme dole. Ale půjdeme... Co to vidím tam, protože... Ano, to vypadá jak ocel, takový schovaný. Jo, to je ocelot. Ten z toho hlídá. Ale co mě štve, nejdou ty zvuky, tyjo. Je fakt jako... Fakt když tak se za to omlouvám, protože já jsem se s tím fakt nějak hrál, aby to neřvalo. Ale pak vůbec nejde. No tak to se fakt hrozně omlouvám, to mě docela mrzí. Doufám, že ten díl užijete, že se nám to bude líbit. Snad to. Že tak tam dám nějakou hudbu do pozadí, aby to bylo takový aspoň trošku, jak bych to řekl, trošku aspoň hezký, že tam nebude můj hlas a jenom v obraz, jo, že tam dám do pozadí hudbu nějakou tu youtubáckou aspoň. Protože teď nemůžu dovolit si koupit třeba Operation Nirvana.
Zvuky už jsou slyšet. Oh yeah. Zdá se mi to, že to je docela na vás, takže to radši stáhnu. To bude snad stačit. What the jo. Dobrý. Takže vytvoříme si nejdřív sekírku. Pak si vytvoříme další styky. Se nám budou vždycky hodit. Vytvoříme si krumpáč. A vytvoříme si meč. Zabijeme tady krávy. Zabijeme potvory a zabijeme krávy. A jdeme dál. Zebni. Tak masíčko. Expy. Ne, nepadej do vody. Jsi hodná. To hodně zajímavý, tady bych se i dokonce možná i ubydlil, protože to tady fakt vypadá celá pěkně. Zebni. Yes. Tak. Je fakt super. Začátek tady v takovémhle pěkném prostředí se jako tady s vodou. Příděl potravy je tady docela dobrý. Když zabiju pavouka, dostanu z něj stringy, tak mám na prut. A jako jednoduchý jako strava. Jednoduchá strava tady. Tady bych mohl mít takový balkónek, co? Takovou, já nevím, jak se tomu říká. Nevím, jak baráci některých takových těch starých jsou takovýhle balkóny. Tak, tady budou pak skla. Bych to tak viděl. Tak, 2 do strany, nebo tady jeden. No, ne, vypadal pak hnusně. Asi pak ještě rozšířím, jako balkónek. Tak. A mám tu jeskyni. Tady tam mám pocit, že tam byl vidět ten pavouk. A vidím, ne, to vypadalo jako emeraldy, ale tam jsem, ne, to je... Dobře, takže zatím na nějaký dobrodružství kašlem, tady, když tam dáme cobblestone, tak vidíme, že tam pode mnou něco je. Vypadá to velmi zajímavě, tady byl asi někde v džungli ten. Tak, to by mohlo stačit. Si položíme crafting table, vytvoříme si dveře. Tak. Máme dvířka. To tady vypadá tady docela pěkně, co říkáte? Takový hodně dřeva, pak někdy skácíme tady ty obrovský stromy. Tak, co jsem si mohl dát vytvořit? Akorát skoro na bednu, vlastně jedno dřevo nám zbyde a budeme muset jít natěžit. Tady si odložíme věci. Sníme tady ne, vlastně tady toho nemůžeme dostat nic. Skuřete. Tak, jdeme se natěžit nějaký dřevo. Doufám, že najdeme cestou i nějaký ovečky. Chtělo by to i uhlí. Protože bych si mohl bych si mohl osvětlit v tady tom příbytku. Ne, vás se nebudu zabíjet, chci dřevo. Tak. Sejmem dolů tady ten stromeček. Má vysokou korunu, tyjo. Protože mu vlastně začíná docela nízko. Ale ocelot je na mě kouká. Co? Nechceš nic? Maso? Asi ne. Chcete rybičky. Jste bíravý. Tak. To je pěkná raklíka. Tak. No. Ale jako asi já se budu muset vydat do té jeskyně, co jsem tam měl pod sebou, protože potřebuju uhlí a nějaký suroviny, by z toho dělal dřevo, si myslím, že by mi mohlo stačit na nějakou chvíli tamhle, taky do konce jeskyně, takže tam se budu podívat se jako první, protože ta je otevřená taková. Tak, tady to, no, tady ty si vemu sebou, a tohle tady nechám. Styčky vemu sebou, kdyby našel uhlí, tak si udělám pochodně. Co podíváme, kolik máme nahráno.
Protože aby jsme to nepřetáhli ten limit, už máme něco přes 10 minut. Doufám, že všechny zvuky budou tak nějak akorát, že tam nebudu muset snad nic upravovat. A slyším zombie. Připravíme do ruky meč. A tady je zombie, pojď! Pojď na světlo. Kouk na strejdu. Má nějakou bílou hlavu. Dobrý, já jsem se jenom, jestli to neutočí taky. Musím podívat, jestli mám brightness na max, protože moc nevidím. Nikdo nevystraší. Žádnej kámoš. Já bych byl opravdu rád. Fakt teda nic nevidím, jako hodně. Hodili by se torče. Hodili by se uhlí a tam nevidím. Další železo. Všude je železáky. To zrovna to uhlí je u pavouka. To mě jak teď nechce fajtit. No dobře, tak to bych pro vás neudělal. A kde jsi, pavouku? Další, že teď o něm nevím. Máme potom. Kastě obejdu. To jsi hodnej pavouk, nebo co? Jsi hodnej. Zabijem ho. Super, a tam je kostlivec, tak ho zabijem taky. Jau. Hebni. Zabij kostlivec, ty. Jsem lamer. Jsem sníst tady to. Mě to otráví, to je horší. Musíme rychle vytěžit tohle uhlí. Jdeme pryč. Absolutně nic nevidím, vy tak určitě nevidíte. Se než tak omlouvám, protože tohle opravdu nešlo. Doufám, že tam aspoň trošku bude vidět. Tohle, když tak bych to ustřihnul. A díl by byl kratší, tak to by zatím mohlo stačit, aspoň tolik uhlí. A ježiš, ono prší. No, naštěstí zapadá sluníčko, takže si myslím, že ten díl rovnou i ukončíme tady. 12:30, tak ještě jenom dojdeme domů. Vložíme si věci, napapáme se a končíme tenhle díl. Už je bez postele, takže pokud by se vám tohle video líbilo, tak bychom začali v noci a šli bychom třeba na nějaký fighty s potvorama. My jsme se na to trošku vyzbrojili, nějaký meče a takové věci. Tak vytvoříme si trošku torčky, aspoň 4, to se tím stačí. Jsme se tady osvětlili, aby jsme se tady nebáli. Tak, mali bychom si dát nějaký maso. Mám málo? Ne, nemám málo. Ale já bych to radši ukončil, protože bych nepřetáhnul čas, limit spíš na YouTube. Že tohle by bylo všechno pro tenhle dnešní díl. Pokud se vám video líbilo, zanechejte like a podle lajku bych se řídil, jestli bych pokračoval dál. A abych zakončil svoji hodně krátkou kariéru jednoho videa. No, to doufám, že aspoň natočíme pár dílů, co vám to bude líbit. Že asi tohle by tak bylo všechno, že já se s váma loučím a snad někdy příště. Jo, a ještě jedna věc, pokud se vám tohle video líbilo, tak zanechejte teda like, co jsem teda už řekl, ale pokud se vám to líbí a chtěl byste něco přidat nebo něco ubrat, a nějaký doplňky, tak napište do komentů. Takže tohle by bylo všechno a čau.